Tam je opět, no, na svém kanále Milan 12, já už to znáte, chtěl bych vás pozdravit, máme pátek 11. svátek má Andrej, tak všem Andrejům všechno nejlepší, je to hezký jméno, historický, tak doufám, že jste se to oslavili. Ještě máme víc jak čtvrt hodinu ke konci pátku. Lidé se určitě těší na pátek, když jim končí práce a mají víkend, ale jsou lidi, kteří pracují pátky, svátky, jako já na šachtě. Tam se svátky nedrželi. Takže jsem sloužil, pracovali o Vánocích, o Silvestra, na pár šupů, jak se říká. Hlavně bych vám chtěl poděkovat, hlavně odběratelům. Samozřejmě chtěl bych oslovit celý svět, chtěl bych jsem se dostat dál. Vlastně napíval takovou písničku dneska o tom, že prostě jsem sám voják v poli proti těm bohatým youtuberům. Jak už kolikrát jsem zmiňoval v předešlým programech, že sponzorujete ty bohatý, no. Běží jim tam titulky s jejím číslem. Přitom to jsou bohatí, mají zařízení, režiséry, o tom mluvím pod dokola. Ale já jsem sám, obyčejný člověk, vidíte v celém YouTube, že jsem opravdu sám a snažím se nějakým způsobem pobavit obecenstvo, taky lidským způsobem přinesí nějakou historii. Mám i ve své historii spoustu zajímavých programů, pořadů, které byste si měli projít, protože je to od srdce toho člověka, který má rád lidi a svět. Chtěl bych sem fakt oslovit celý svět. Snad se toho dočkám, že mě někdo přispěje, abych mohl pokračovat. Já už mám už posledního, jsem důchodce, mám na starosti paní, která je invalidní, a nechtějí dát důchod, má epilepsii, tu nemoc, jak má prezident, abych to neskomolil s nohama. Takže ji nikde nevemou, jenom ji buzerujou všude. Jo, urážej a... No, mám to těžký. Tak se snažím tady, tak chtěl bych jsem se jako... Chtěl bych jsem si vydělal nějakou tu korunu a přilepšit jednak na moje vysílání hlavně a i do rozpočtu nás dvou, protože jsme na tom absolutně špatně. Takže vám jednak děkuju za sledování. Těm Andrejům jsem popřál. No víte, už máme podzim, dneska máme 11. ještě chvíli. Za měsíc máme asi Martina. Letí to a uvědomte si, jak říkám, letí to, někomu už ne. Hodně lidí to má za sebou, i mladí. Hlavně v dopravních karambolech a to. Neváží si života, chudáci a umírají.
Vraždí se jak olympiáda, jak v Německu, tak u nás. Jo. Nic dobrýho prostě ze západu nás nečeká, to si uvědomte. Já vím, že YouTube to nemají rádi, když se člověk zabývá politikou, protože já jsem velkou sledovanost, pak mi to kleslo, protože se občas zabývám tou politikou, pravdu nechtějí slyšet a pak vás nějakým způsobem shodějí. No. Tak ještě jednou děkuju, ale sponzory jsem se ještě nedočkal. Snad se někdo ustrne a za tu moji tvorbu hlavně. A není to jednoduchý, jak jsem říkal. Zkuste si to udělat, svůj takový kanál a zaspívat si a něco říct do světa. Jenom ta písnička stojí hodně dlouho, než něco uděláte. A chci připomínat zpěváky, který nežijou. Není to jednoduchý, nesmí to být falešný hlavně. Takže na tom práce určitá je. I muzikant je řemeslo, nebo písničkář. Já se dneska řadím mezi písničkáře, protože dříve taky jsem měl rád rock, a hlavně country rock, a metal a všechno. A řadím se mezi písničkáře, protože chci světu něco říct. Jako kdysi v Rusku složenici a dneska musím si vzpomenout naši písničkáři samozřejmě. Jako Karel Kryl, když na to mám trochu jiný názor, protože pracoval rádiu Svobodná Evropa, samozřejmě to nebylo jen tak. To bylo financování samozřejmě Amerikou, CIA a tady těma lidma. Hlas Amerika, to jsme poslouchali. Chtěli jsme být taky bohatí, proto jsme to poslouchali, koukali jsme na reklamy západní, volili jsme všelijakýma anténama, ale to bylo všechno prostě podvod na lidi. Chytali lidi na pentličky a dneska to vypadá přesně tak, jak oni chtěli, tak ty globalisti. Je takový šváb, ten je starý, jak sokolovský uhlí a pořád si bude to svoji. Nemít vlastnictví, nemít nic a být vděční za to, že vůbec žijete. Jo. Tak tady ten pořad je takový zvláštní. Mám to hodně jako v paměti a i o politice. A písniček mám spoustu v hlavě. Tak bych sem chtěl, abyste mě trochu finančně podpořili. A už fakt mluvím z posledního. Nevím, jestli bych to zavřel ten kanál, protože ono to není jednoduchý, jo. Když vás nikdo neocení za to, co děláte a oceňujete bohatý, ono to je takový to, než bych jim záviděl třeba, jak říkám, já poslouchám taky alternativu, ale když vidím, jaký mají zařízení a všechno, to není jen tak, mají režiséry, sponzory, kameramany a všechno kolem, pak se dělí o ten výtěžek z YouTube a tam ještě v tom je něco jiného samozřejmě. Tak vám ještě jednou děkuju za sledování. Zkuste se tady nějak usměrit a
podpoří mě, dávám tam číslo u svého účtu. No a jsem na tom docela špatně, tak se snažím nějakým způsobem a nelenivý mám v historii spoustu krásných pořadů. A i kolika vzpomínám, že to, co mluvím o politice, že i moje slova používají v té alternativě, i ty ekonomové, politologové a všichni to používají moje slova, protože já už to komentuju na různých sítích dlouhá léta. Takže můžete, jestli mě také znáte, tak když tam mluví, tak si mě určitě připomenete moje slova. No, takže vám ještě jednou děkuju za sledování. A čekám, že se někdo usmělí a začne sponzorovat můj pořad. Zajímavě mě nakopnu ještě k větší práci a nic nechci zadarmo. Prostě nic nechci zadarmo. Vždycky jsem si v životě svoje odmakal, ale teď prostě mám těžkou dobu. I nejsem sám, a to vím, že ne. Ale každý se nějak snažíme vydělat nějakou tu kačku. Takže to se pevně osmělí. Je spoustu bohatých, co ani neví, co s penězma. Tak bych taky byl rád, kdyby mě sponzorovali aspoň tu lidskost. Jo. Chtěl bych taky dávat pohádky, jak jsem říkal. Jsem dal toho vlka a hned se ozývá autorský práva. No a těch autorských právách taky něco uznávám, něco ne, jo. Protože vědete si, když to dáte na svůj kanál, na svůj pořad, tak jen vlastně propagujete jejich dílo. Protože by mě měli spíš ještě financovat. Ale každý se hlásí o svý peníze. Je ta druhá, to uznávám. Ale to mrzí, jako prostě tady to. Že by tam, mám rád ty jako kreslení pohádky, to nejsou pohádky, to jsou filmy. Ten jsem přidal ještě další. No a už se ozývá autorský práva. Ale udělat pohádky svoje mluvený, chci udělat karkulku pro dospělý erotickou. Umím udělat pohádky pro děti. Tak bych byl rád, kdybyste mě chtěli sponzorovat, aby mohl pracovat na tom. Spoustu písniček, spoustu melodií, samozřejmě jen tak na tu kytaru. Ale o tom je ta krása, ta obyčejnost, ta amatérismus a lidskost, o tom je ta krása. Nemít ty špičaty nosy židovský, lichvářský, o tom to je, to si uvědomte, špičaty nosy, židovský, lichvářský, bohužel prostě to tak je, ovládají svět a ničí nás do posledního, i ty bohatí budou ničit. Pokud bohatí nebudou nějakým způsobem chránit i obyčejné lidi, tak oni taky tak končí. Dobí je živěl, samozřejmě. No jo, takový je život. Já myslím, že dojde i ke krveprolití, protože čím dál víc nám zdražujou, vláda si přidává peníze.
provokují lidi, jsou sprostý a tím prostě si nevidí ani na špičku nosu. Já toho mám hodně, o světě vím hodně, o politice vím taky hodně. I to, co se děje teď ve světě. Tady jde jim, tím globalistům, jde hlavně o snižování populace. Proto jsou ty války. My jsme byli asi vybráni jako první k likvidaci, jako český národ. Postavili nad nás Ukrajince, kdy si tady dělají, co chtějí, zadarmo. Ve Švédsku mají všechno zadarmo. Já nechápu tu Švédsku, fakt. Nechápu to. A to ještě tomu máte muslimy, jo. Hnusný svět, je to prostě hnusný svět. V 16. století bojovali proti muslimům, proti Turkům, zachraňovali Evropu, ale jen proto, že těm bohatým už šlo o jejich majetky. Další jsou Francouzi, ti je taky sponzorovali muslimy, Turky. A oni chtěli prostě vládnout, ale upláceli, jiné státy upláceli muslimy. Já mám o tom pořád už někde v historii doby, jako ten boj o Vídně, ve Vídni proti Turkům a to tam mám. To 16. 17. století. Hnus, to je nejhorší období. Upalování čarodějnic a to je to. Mám toho spoustu, říkám. To bychom si měli připomenout. Hlavně Moravu, severní Moravu. Tam bylo to 16. století nejhorší. Upalování čarodějnic. Kam až jsem skončil? Já jsem chtěl tady ten pořad spíš nějakou reklamu pro můj pořad, abyste mohli, kdyby se vám chtělo sponzorovat. Já myslím, že to není to tak hrozný, je to lidský vysílání a něco krásného je zaspívat lidem na kytaru a povídat něco od srdce. O tom to je. Tak zdravím všechny lidi na světě, hi world, zdravstvujte Rusia, samozřejmě Mexiko, Španělsko. Řekněte Španělům, že mám strašně rád mexické písničky, Buenos Dias a to je to. Miluji jejich písničky, tak jim to řekněte. A se taky přijdu podívat. Tak se mějte hezky. Už máme sobotu, samozřejmě. Koukáme, že asi 12.05, 12.02, 02, mi řekl. Tak si naspívám dneska takovou písničku. Trochu se nad tím zamyslete, co jsem zpíval. O tom to je, ty písničky. Chybí nám prostě ty naši zpěváci, jako byl Karel Gott a samozřejmě Ondráčku a ještě žije. Nevidíme, neslyšíme je. Hála už dávno umřel. My jsme si v té době nevážili a to byly. Nemyslete si, já to už jsem myslím někde říkal, to jsou hlasy od přírody, že jo. Můžou být lidi, kteří studují ty hudební školy a nikam se nedostanou, samozřejmě. To musíte mít od přírody a pak se chytíte, ale dneska ty písničky. Já nevím, jak se někomu může líbit Marek Ztracený.
Já teda neříkám, že jsem nějaký umělec nebo to, ale mám hudební sluch. Bájek ztracený zpívá furt jedný tóní a furt jedno a to samý. A má narvaný hlediště, jako mě to nejde do hlavy. Ale jiný, jako to je skutečný. Na naše muzika šla strašně dolů, i ve světě dolů. Můžeme nadávat na komunismus, ale jaký byly pořady, co byl Kesson Bundes, můžeme nadávat tohleto, a to bylo něco krásného, lidi to měli rádi. Melodický, taneční písničky, i když byl metal, nebo to, nebo Deep Purple, to je moje nejlepší skupina. To všechno bylo melodický, krásný, člověk si to zapamatoval. Nebo on složil písničku a zpíval to celý národ. Jako Sugar Baby, a to si pamatuju, jak to zpívali i starý mladí, že dneska už ne, dneska to jsou takový ptákoviny. Nejlepší, jako by měli blechy v kalhotech. Nevím, kam až se to dostane ten svět. A kde to skončí. Tak bych byl rád, kdybyste mě podpořili finančně. Budu se snažit vás jednak pobavit, ale i tu historii politiku. Nevím to strašně moc. Vlastně. To bych jsem chtěl. A chtěl bych jsem právě, jestli by se vám líbily ty pohádky, rozpělý a samozřejmě erotický a pro děti taky, no. A samozřejmě musím si dát pozor na sponzor, na ty autorské práva, takže Kotulka a tohleto. Mě to mrzí, chtěl jsem přidávat aspoň něco někdy pro pobavení mého publika. Mějte se hezky a přijďte na můj kanál a pojďte mě podpořit.